Tatranskej knižnici Spišskej Sobote v piatok otvorili zaujímavú výstavu fotografií. Zobrazuje rómsku kultúru a ich odlišnosti. Ak si nájdete čas, výstava potrvá do 29. septembra. Český historik, filozof a pedagóg Jaroslav Balvín sa 20 rokov venuje Rómom a snaží sa skúmať ich kultúru a hľadať cesty k nim. Chce ukázať ich bohatstvo a originalitu. Výstava je veľmi dobre fotograficky zvládnutá a vysoko oceňujem motív, ktorý Jaroslav Balvín fotografuje a hlavne to, že na Rómov pozerá z trošku iného uhľa pohľadu. Jaroslav Balvín sa vo svojich fotografiách zameral na Rómov. Protože je mám rád. Já pracuji v komunikaci s Romy už asi 20 let na Ústavu romologických studií. To jsou osobnosti, které mně něco dávají. To je obrovské bohatství. Rómovia žijú medzi nami a z odlišností našich kultúr môžeme čerpať aj sa veľa naučiť. Moje fotografie vyjadřují ne chudobu, ale bohatství Romů, které se zračí v jejich tvářích, v jejich výtvorech hudebních a v té celé historii. Já jsem historik, filozof, pedagog a učitel celoživotní, tak chci učit nejenom Romy nebo nejenom naše lidi, ale chci je učit, abychom byli tolerantní i prostredníctvom fotografií. Výstava je venovaná už zosnulej Ivete Šilanovej, ktorá organizovala rómske festivaly a svoj život venovala Rómom a komunikácii s nimi. Vidieť na fotografiách taký citlivý, dojímavý prístup k Rómom a k ich životu. Spisovateľ a psychológ Pavel Žíčan napísal knihu S Rómami žiť budeme, ide o to ako. Zkrátka dobře, do Indie určitě nepůjdou zpátky ani na nějaké ostrovy. Prostě je to taková realita. A já si strašně vážím lidí, kteří jsou osobnosti jako mosty, kteří přes ty řeky neporozumění vytvářejí mosty porozumění. A já bych si optimisticky přál, aby těch lidí bylo víc a víc.